Všechno nás vede k třetímu dni druhého příchodu a ke svatební večeři Beránka. Budeme mluvit o třetím dni, tedy třetí tisíciletí. Podle Božího plánu 7000 let, jak obnovit všechny věci a přivést novou zemi a nové nebe. Bůh určil 6 dní pro práci, což bylo předstínění 6000 let pro člověka, aby pracoval. A sedmý den je sabatový den, kdy Bůh odpočinul. Toto je další předstínění věcí, které přichází. Mluvíme o sabatním dni, což je den Pána, známý jako Kristova tisíciletá vláda, kdy bude mír na zemi pro tisíc let. A lvi a vlci budou žít společně. Malé dítě bude spát s tygrem. Nebude se nikdo bát. Určil Bůh 6000 let pro člověka a 1000 let pro odpočinutí. Je velice důležité to pochopit. Pokud bychom věděli, kdy čas Ježíšova ukřižování, věděli bychom, že bude přesně 1000 let, 2000 let potom, kdy se vrátí, a odečetli 7 let a vyjde nám datum vytržení. Kristus přišel a vedl bezhříšný život jako usmiřující oběť na odčinění hříchů. Třetího dne byl vzkříšen z mrtvých. Zjevil se 500 lidem a svým apoštolům a potom byl vzat do nebe na oblaku a byl spatřen dvěmi muži a anděli. A nyní sedí po pravici Boží, ale přichází velmi brzy zpátky, ale vědět kdy? Musíme vědět, kdy byl ukřižován a kdy zemřel, protože to bylo 4000 let od Adama. A proto Ozeáš nám říká, pojďte a obraťme se k Pánu, protože On nás zranil a On nás uzdraví. Po dvou dnech nás oživí a třetího dne nás povstane, abychom žili v jeho blízkosti. Zde mluví Pán o dvou dnech a tyto dva dny jsou symbolické. Oni symbolizují 2000 let, protože den je 1000 let pro Pána. A po těchto dvou dnech On vzkřísí Židy a oni budou žít v blízkosti Boží. A proto od času, kdy Ježíš opustil tuto zemi, až do času, kdy se navrátí, aby vládl na této zemi, budou dva dny, neboli 2000 let. A proto my potřebujeme vědět, ve který rok Ježíš vystoupil zpátky na nebesa, kdy opustil zemi. Podle Danielova proroctví 70 týdnů od času, kdy byl dekret vydán na znovu vybudování Jeruzaléma, byl rok 457 před Kristem. Přidáme 4200 let. Tyto roky jsou probírány, někdo říká, že to není pravda, někdo říká, že to je pravda, je to přibližné odhadnutí, kdy Kristus začal své kázání. Někdo souhlasí, že zemřel Kristus mezi 26. rokem a 33. rokem. To, že se blížíme k uplynutí 2000 let od doby, kdy Ježíš opustil zemi, a blížíme se ke třetímu dni, kdy vzkřísí Židy, aby žili v jeho blízkosti, není mnoho času, nezbývá mezi tehdy a nyní. Pojďme vložit poslední generaci, která se setká s Kristem v oblacích, s obrovskou mocí Krista Pána. Sultán Sulejmán vybudoval zdi Jeruzaléma, což znovu vynulovalo hodiny 70 týdnů začínajících. Přidáme 470 let a přivádí nás to do roku 2030, což je velice zajímavý konec, kdy byl Jeruzalém znovu vybudován.
Víme, že velký den pána je velice blízko. Otázka tedy ještě zbývá, jak dlouho do vytržení. Podle proroctví posledních dnů jsme skoro tam. Jsme na hraně třetího dne, třetího tisíciletí. Jsme těsně před časem, kdy se pán vrátí na zem a každé oko ho uvidí, dokonce i ti, kteří ho probodli. Amen. A ten den se postaví na Olivovou horu východně od Jeruzaléma a Olivová hora se rozdělí ve dva, ve dví a vznikne veliké údolí, která se polovinou hne na sever a polovinou na jih. Proto mi vychází mezi 2028 až 2020 až 2033. Minus 7 let tedy nám začíná letos v roce 2022 jako možný datum pro vytržení a poslední možnost pro vytržení je o 5 let později. Pokud byste se mi zeptali, jak dlouho si myslím, že to bude ještě trvat, já se dívám kolem a vidím všechno, co se děje ve světě, pohromy, hladomory, pandemie, války, zvěstí o válkách, vidíme zemětřesení, očekávání, dožití v národech světa, vidíme, jak svět se hrne k bezhotovostní společnosti, skanování rukou, rozpoznávání podle obličejů nebo podle oční duhovky, digitální identifikace, sledování lidí, všechno to směřuje k tomu, že šelma bude vládnout 42 měsíců, všechno směřuje k tomu, že nastává soužení. Ten den je překvapí jako zloděj v noci. Dívám se kolem a vidíme, že lidé si zahrávají s DNA, s božím kódem, mění člověka, mění boží stvoření, které bylo dokonalé, padlí andělé se spojí, jako tehdy se spojovali padlí andělé s člověkem a vznikali hybridi, čímž porušovali DNA opět jako tehdy, tak i dnes. A proto Bůh způsobil potopu. Dnes vidíme LGBT a různé pochody pýchy. Učitelé vyučují děti, že si můžou vybrat své pohlaví. Vyučují děti v Americe zvrácenostem. Jako za dnu Lota, jako Ježíš řekl, že to bude před tím, než přijde. Ježíš řekl, nicméně, až přijde syn člověka, najde víru na zemi. Proto víra je jediný požadavek pro spásu. A kdo bude vytržen? Podle Jana kapitoly 3, verš 26 nám odpovídá. Ten, který věří v syna, má věčný život. A ten, který věří, nevěří v syna, už nemá život, protože světlo boží na něm spočinulo. Ten tedy, kdo nevěří, ten, kdo uvěří v syna, bude spasen. My nejsme určeni k jeho hněvu, ale obdržet spásu pomocí Ježíše Krista. Dám vám několik příkladů, jak blízko jsme jeho příchodu. Řekněme, že Kristus zemřel v roce 2029. To by znamenalo, že Pán Ježíš Kristus se vrátí v roce 2029. Potom máme přesně, odečteme 7 let, nebo 3,5 roku. Podle toho, jak dlouho si myslíte, že bude trvat velké soužení, pokud 7 let, to by znamenalo, že vytržení by se měla stát tento rok. Pokud byl Kristus vzkříšen v roce 33 po Kristu, potom jeho návrat by byl v roce 2033 a minus 7 let by byl v roce 2023. Pokud věříte, že zemřel v roce 2032, potom by to bylo v roce 2032 a vytržení by bylo v roce 2026. Zde je mnoho možností pro vytržení. My neurčujeme přesně datum,
A nevíme, jestli vytržení, jestli doba soužení bude trvat přesně 3,5 roku. Každopádně moc času nezbývá a my jsme ta poslední generace. Chápeme, že všichni jsou netrpěliví a těší se a chtějí, aby Ježíš přišel hned, ale my musíme být trpěliví. My čekáme trpělivě na našeho Pána, abychom obdrželi dar Ducha Svatého, který nám Bůh získal. Ježíš získal a dávat dobré zprávy lidem, kteří jsou v temnotě, abychom šířili evangelium. Musíme získat tak mnoho duší, jak je to jen možné pro věčný život a dostat je na archu, která je Ježíš Kristus, protože my víme, že potopa přichází. Teď je čas lidí dostat se na archu a my to děláme tím, že šíříme toto evangelium. A proto sdílejte tato videa, dávejte lajky, to pomůže šířit tato videa. Ježíš Kristus zemřel za naše hříchy a byl vzkříšen třetí den. To je dobrá zpráva, která vás zachrání, že Kristus zemřel za naše hříchy, za nás hříšníky a osvobodil nás od trestu, čímž je smrt. On nás osvobodil z prokletí zákona. On byl zabit na kříži. On dobrovolně podstoupil smrt na kříži, protože je psáno v písmu. Prokletý je každý, který visí na stromě. Ježíš nás osvobodil. Nesvažte se znovu s otroctvím. Řeknu to znova. Pokud zkoušíte najít radost u Boha tím, že dodržujete zákon, musíte dodržovat všechny zákony zákona Mojžíšova. Pokud zkoušíte být spravedlivý tím, že dodržujete zákon, byli jste odříznuti od Krista, odpadli jste od Boží milosti, nemůžete si vydělat svůj vstup do nebe, protože odpadáte od Božího standardu. Bůh nás vždycky porovnává s Kristem. Jinak nemůžeme vstoupit do Božího království. My jsme to dostali jako dar. My jsme viděni Bohem jako Ježíš, neboť On nás získal. Není to z nás, ale je to dar Boží. Není to ze skutků. Není to to, co by někdo mohl získat. Je to to, co nám Ježíš Kristus získal na kříži a byl přikován ke kříži pouze skrze víru. Usmiřující obětí Ježíše Krista, beránka Božího. Akceptujte tuto dobrou zprávu a Bůh vám daruje věčný život a promění vás. Dávám nové srdce, abyste milovali ostatní. Ježíš Kristus je cesta, pravda i život. Nikdo nepřichází k Otci než skrze Ježíše. Nebuďte svedeni tím, že si budete myslet, že vstoupíte do království Božího nějakým jiným způsobem. Ježíš je jediná cesta. Je pouze jediný jméno pod sluncem. A jeho jméno je Ježíš, nebo Yeshua v židovském jazyce. A všechna moc v nebesích a na zemi byla dána Kristu, našemu Pánu a Spasiteli. On nás osvobodil, nechte se od něj osvobodit, buďte svobodní. Miluji vás všechny a Bůh vás všechny požehnej a Maranatha.